Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a dnes vás vítám opět na mé farmě v Kněžmostě, kde farmářím převážně s novou moderní technikou na velkých polích. A než dneska začnu, tak bych chtěl poděkovat nově příchozím odběratelům nebo prostě lidem, kteří ten odběr dali. Chci poděkovat za super ohlasy na posledních pár mojich videí, hlavně předchozí video tady z té farmy, fakt jako 11 000 shlédnutí za týden, to jako fakt čumím tohle, takový úspěch nemělo žádné z mých videí, takže to jako čumím. Tím pádem jsem se přesvědčil, že koupě tady tohle kombajnu byla fakt asi dobrá volba, protože jestli ty shlédnutí jsou kvůli tady tohohle kombajnu, tak si myslím, že to byla fakt skvělá volba. Ale nevím, čím to je, že prostě to poslední video mi nepřišlo, že by bylo tak dobré, že by si zasloužilo takové velké čísla. No nic, ale nebudu si stěžovat, jsem za to rád. Přibylo za posledních pár dní asi 500 nových odběratelů, takže vás teda vítám na mém kanále. Jsem rád, že teda mě sledujete a budu se snažit nadále zlepšovat. Už mám v plánu, že začnu dělat na nějakém, už by to chtělo mít nějaký, jak se tomu říká, intro a možná outro, uvidíme, jo. Nevím, jestli na to budu mít čas, vůbec nevím, jak to udělat, prostě z čeho to natočit, jak to sestříhat a tak dále. Teda jako technicky vím, jak to udělat, ale nevím obsah, co tam dát, jo, jaké highlighty nebo něco, uvidíme. No, takže teda zpátky k téhle farmě. Takže vidíte, že pole je vymlácené, řepka je sklizená, ale co se mi nelíbí, tak jsou tady tyhle ty mraky. Jo, vypadá to, že bude každou chvíli pršet, což není vůbec dobré. A já teď přemýšlím, co udělat, jestli se vrhnu zase třema kombajnama na jedno pole. Ale myslím si, že bude lepší se rozdělit. Já jsem přijal tady zakázku na pole číslo 1 a myslím si, že majitelé by byli rádi, kdybych jim to vymlátil ještě před deštěm. Takže já teda vezmu tenhle ten velký kombajn, protože budu dělat řádky, tak ať mají ty řádky pořádné, ať jsou prostě ty malé. No a teď vůbec nevím, jestli se tam s tím kombajnem dostanu i s líšťou. Jo? To je tady totiž. Já nechci jet až pro podvál, že tady se budu muset nějak, no tyjo, tady se asi nedostanu. Nemám to vyzkoušené, takže nevím. Tady přes ten most bych asi měl projet. Složíme teda kombajn, ať můžu aspoň zvýraznit ten kombajn těma majákama. Což bych mohl i tak, ale prostě takhle to je lepší na převoz. Jo, hlavně ta roura, že se složí, že to není tak dlouhé zbytečně, ale jo, vypadá to, že to tady je dost široké, že se tady asi protáhnu. No, jo, je to natěsno. No, v reálu bych tady určitě s touhle mlátičkou nejel, protože to jako, to bych musel prostě odpojit tu lištu, to je jasné. Tak, ale jo, dostal jsem se sem, takže super. Tak a já teďkonc, jo, řezačka je zapnutá, já udělám dvě souvratě dokola, že to budu drtit a potom vnitřek budu dělat normálně, tady se lišta asi ne, to je vlastně vario, tady se nedávají ty plata u vario lišty, ta je kompatibilní, jo, ta je na řepku i na obilí stejná. Tak jo, takže já teda zapnu tady zaměstnance samozřejmě a i vehicle extension zapnu, aktivní strana levá, dáme kruhy, pojede takhle, nastavení, vysypávání, stání, dáme teďka zapnuto, protože já nevím, kde to vyjde to sypání, abych nemusel někde popojíždět prostě podél stromu nebo takhle, takže si to vysypeme radši toho, radši při zastavení. Tak já tady ještě objedu tady to kritické místo s těmi stromy, které jsou úplně blízko pole. Tak jo, takže drtím. A moje první dvě. O, no a vidíte, já už, protože tady tyhle ty křaky, prostě tu jsou ponořené stromy pod texturu, aby to vypadalo jako křoví, jo. Což jako vypadá to hezky, ale není to moc praktické.
No, protože tam jsou skryté větve, které nejdou vidět a potom jednoduše s tím můžete kolidovat. Tak já ještě projedu tady ten kousek a pak to zapnu. Tak jo, ale no, podívám se, v jakém stavu ještě to pole je. Takže vypadá to, že potřebuje, já se podívám, tady to bude jednodušší. Takže postih zaorbutuje a není to vůbec pohnojené, takže tady bude malý výnos, což je fajn, protože peníze za zakázku jsou stejné, ať je jakýkoliv výnos, ale nebudu tady mít takové přebytky. Tak a já už to teda zapnu. Tak počkám, až se kombajn rozjede. Tak ještě se snažím udělat náhleďák tady na tu pšenici, nebo co to tu je, jo, to je pšenice. Tak a já vezmu tady, no první vezmu, já teď přemýšlím, co jít sklízet. Jo, já musím jít sklízet vlastně soju, protože na pšenici, co mám, nebo já mám vlastně oves, já tam mám oves, myslím, že, kvůli slámy tady na čtyřce, jo, oves. No, takže ten oves si vymlátím tím novým Xerionem. Tak, Xerionem, co to kecám, tím novým Lexionem. Protože chci mít prostě co nejméně řádku, logicky. Tak a já teď ještě skočím tady do, no bo já se tam přepnu, než tam běžet. To bude možná, jo, oni jsou hned za sebou. Tak, teď konc, jak to udělám s odvozem. Jelikož ten velký Lexion bude mít velký výnos, protože i když to pole není úplně stoprocentní, tak pořád je to pšenice a ten výnos je jako velký. Takže já si zapnu HUD tady na to manažování z začátku, ať vím co a jak. Takže ten výnos tam bude velký, takže tam pošlu Tatru a hlavně kam oni to chtějí vozit, to bude určitě někde tady dolů až. Jo, když to odsaď dosíla, to je blíž. Takže tam vezmu Fenda, protože Fend je rychlejší jak Xerion, vezmu Joskina vlečku a nějak to zvládnem. Tak, zapneme to. Tak, když tu trošku, teda když tu hrábě trošku zvednu. Tak, pracovní rychlost dáme do soji, nevím, dáme 8. Tak, ono to je jedno, to hrá stejně, já ten kombajn teď řídit nebudu, počkej, ale ano, levá. Tady vím, že tady je většina prostoru kolem pole je v pohodě, takže tady to můžu nechat, to vysypávání za jízdy vypnuto, už budeme sypat za jízdy, ale tenhle ten kombajn mě začíná štvát. Prostě on jak prostě si myslí, že je větší, jakoby ne opticky, prostě koliduje s vozidlem, nebo třeba když ho jedu vysypat, tak já se k němu trošku přiblížím a už mi hned píše, že ho blokuju, přitom jsem od něj 2 metry, jo, takže vy ho počkej, jo, toto, levá, vysypávání, stání, vypnuto, tak, ty můžeš jet, takže o pole by tady mělo být taky 100% postaráno. Jinak byly tam nějaké dotazy, jak jsem to udělal, že ty kombajny jezdí sami takhle dokola, už jsem to někde říkal nebo psal, nebudu každému zvlášť to vypisovat, je to prostě mod, který se jmenuje přesně tady dole, to máte napsané, takhle se to jmenuje, je tady, vidíte i verzi, kterou já používám, která je funkční, protože už existuje verze 2.0, ale ta mi nefunguje, nevím, jestli někomu funguje, ale mně prostě nejde. Jo, takže to AI Vehicle Extensions verze 0.0.3.7. Tak tuhle tu já používám a musíte to ve hře klasicky aktivovat, ten mod, aby byl povolený. A potom tady v F1 máte nápovědu, nebo nemáte, počkej. Jo, ona se zapíná klasicky háčkem, jako by normální zaměstnanec. A jinak, když chcete změnit tady, nebo když chcete otevřít tady tuhle tu tabulku, tak se to dělá levy, CTRL a háčko. Jo, tak se zobrazí tahle ta tabulka a tady už si to můžete buď tady v tom mini menu nastavit, jo, ale tady to vydám taky 8, ať se nepředháníte.
Jo, tady jsou různé typy, jak se otáčet a takhle. Tady si můžete nastavit nějaké věci. Já většinu věcí ani nepoužívám, protože nevím ani, co dělají, jo, takže já to nechávám tak základně. Já to používám hlavně na úvratě, no. Abych prostě, aby ty kombajny to objeli dokola a pak, když to pole má normální tvar, tak zapínám. Tak to vlastně, když chcete potom aktivovat normálního zaměstnance, jakoby, aby to nejelo přes ten iVehicle, tak jenom to AIV vypnete. Jo, teď je to oranžové, takže to zapnu, takže když na to kliknu, tak se to vypne a bude zase klasicky zaměstnanec, co je normálně ve farmingu. Tak a já už budu muset rychle řešit ty odvozy, protože, nebo takhle, mi vlastně vypsal Lexion, že má nějaký problém, takže já se do něj nějak portnu. Jo, počkej, co ty jsi tu měl za problém? Jo, aha, no ten tvar tady, ta výseč tady není vůbec šikovná, no. Jo, jasně, chápu, no to se ani nedivím, že se tady zase, to tu vůbec nedává smysl, takže tě zapnu znova. Doufám, že se mi tu nezašprcneš o ty stromy. Ej, ty stromy, bohužel, na tady konkrétně na téhle té straně mapy jsou úplně low res, nevím proč. Či to prostě tady kvůli FPS, kam už muselo být takhle, nebo já nevím, prostě tady jsou takové škaredé, ale tak co už, nechám to prostě být. Tak jo, 60%, tak toho nemšvíháme teda odvést zbytek řepky, co tu mám a já přemýšlím, že to nebudu vozit do síla, tady tu trošku zase jet takový kus do síla a zpátky, to bude asi kratší zajet to vysypat tady do Koperník Food Trading. No, tam vysypu, to je jedno za kolik, i kdyby to bylo za pár korun nebo za pár euro, tak to prostě vysypu tady tu trošku. Jo. Stejně tady na tomhle tom bych nevydělal, ani kdybych to prodával za zvýšenou nějakou poptávku, jo. Takže já jenom potřebuji vyprázdnit vlek. Tak, vyjedu tady z pole. Tak jinak psali jste mi někteří, nebo možná jenom jeden člověk, nevím. Čtu si totiž všechny komentáře, co mi přijdou, si čtu a říkám si vždycky, já, ježiš, tolik komentářů. Odpovím na ně později, jo, že se mi třeba v tu chvíli nechce odpovídat, protože třeba zrovna farmářím, tak to jenom tak prolítám a jenom si je pročítám, takže vím, ano, čtu si je, že třeba vím, že jste psali, nebo že někdo psal, že bych ty vole 5 000. To je dost, to jsem ani nečekal, no i když je fakt, no 12 série, teďka něco přes 12 série za řepku. Jo, já jsem vám chtěl ukázat vlastně, kolik té řepky bylo z toho velkého pole. No takže z toho velkého pole můžete vidět, že mám 982 cirka tisíc, no teď jsem vysypal nějakých 3,5 ještě, ale to nebudeme řešit, také drobné. Takže skoro milion mám z řepky v síle. Jo, což za současnou výkupní cenu bych to prodal za 1 200 000 zhruba. Jo, teď jsem si tady blbě nadjel, že si budu muset podsouvnout. Ale já si ještě počkám, jestli ta cena nebude aspoň 1 300 nebo třeba v budoucnosti třeba 1 400. Uvidíme, já nevím, jaké tady jsou vlastně maximální ceny. V minulém videu jsem ukazoval, kolik v síle bylo, než jsem se pouštěl do té sklizně. Myslím, že tam bylo něco kolem 40 nebo 50 tisíc, jo. Takže nebylo z toho úplně tolik, ale bylo z toho cirka 950 tisíc, no 930 nějak tak, což není taky špatné. Jo, takže jako v pohodě výnos. Jo, penízky budou, bude z toho teda, jak říkám, minimálně milion, takže už můžu počítat prostě s tím, že můžu zainvestovat zase. Jo, že další investice, jelikož kombajn jsem teď kupoval, takže ten když tak až na další žně budu řešit. Teďka budu investovat určitě, no, co se týče techniky, uvažuju, že koupit ještě jeden traktor. Jo. Třeba Fenda 1000, ten se mi strašně líbí a chtěl bych ho tu mít, ale nevím, jestli už je na to správná doba ještě kupovat další traktor. Ale spíš zainvestuju asi do pozemku, no, protože techniky mám dost, zvládám to jakože v pohodě, takže do pozemku určitě. A
Myslím si, že nejvýhodnější bude pole číslo 8 asi. Má dobrý tvar, je velké, nejsou tam zbytečné louky. Jo, i když vlastně já určitě budu potřebovat nějakou louku, tyjo, protože ta, co mám, už mi nestačí. A já jsem si říkal, že udělám louku z pole číslo 9. Jo, vidíte na minimapě, jak to pole vypadá blbě. Tak jsem si říkal, že koupím devítku a udělám z ní louku, že tam zaseju trávu. Jo, protože tady na mapě jako nějaká zvlášť velká louka není. A mají celkem blbé přístupy, jo, ty louky, co tu jsou. Tyjo, co to dělá ten kombajn? Pane bože, co se to stalo? Jo, on vysunul rouru a zašprcnul se o strom. No jasně, tak počkej, já to udělám. Jo, tak to tě budu muset převzít já. Tak, tu rouru bude muset asi zatáhnout. No, asi probuguje skrz ten strom, ale ho, to prostě jinak nepůjde. Tak a teď se to pokusím nějak vysypat. Jo, to je dlouhé ta roura. No nic vědu, nevědu ty jo, no. Sakra, tady jsem v pasti. No nic, to budu muset vědět tady. Nevědu, protože mi tam vlastně vadí ta lišta. Já doufám, že mě tam pustí hranice mapy. Jo. Jo, dobrý, vysypem to takto. A je to takové, je, tady se dá jít? Nedá. No nic moc, tady je ta hranice mapy. Ale tak zase, když se díváte odsud, tady vůbec nemáte co dělat, tak to vypadá v pohodě, jo. Já jsem tady s tím spokojený, jak jsou tady ty hranice nastavené. S tím, že mi vadí jenom tady ty low-res textury na těch stromech tady na téhleté straně. No. Jo, to ještě není nic zdaleka vysypané. Jo, teda co jsem chtěl říct, jo, že jste mi, já jsem to vlastně nedořekl, já vždycky nakousnu nějaké téma a pak ho někdy ani nedokousnu, protože se něco ve hře stane a já začnu komentovat úplně něco jiného. Takže jste mi psali, že bych měl mít Tatru někde na rohu pole a traktor na poli s překládacím vlekem a od kombajnu to odvážet tím. Já to vím, ale zase mi to přišlo zbytečné, když to pole je hned kousek od síla, jo, že jakoby proč to tak dělat, když by se to dalo dělat tím způsobem, jaký já jsem zvolil. Tak, ale vím, že už hlásili, myslím, jo, 84 a ten už bude určitě taky, takže honem do Fenda. Tak, na Idiosky, já si ani nepamatuju, kde ho parkuju, do prčic. A vidím ho někde, nevidím ho nikde, tak se podíváme, jestli není někde tu. Ne. To projedeme tudma a bude určitě v té druhé části. Takové té části, které můžeme říkat, že je to živočišná, protože tady mám samé ohrady pro zvířata, no pro dobytek, lépe řečeno, ty ono už mi hlásí Lexion, že má, tyjo, kde je Joskin do prčic, je, ty v něm jsou vlastně to, v něm je řepa, no jasně, tyjo, tak to budu muset vysypat řepu. Což není zase takový problém. Tady to můžu sypnout přímo na zem a potom si to tu nakladačem do toho triggeru naházet. Tak zkusíme, kolik se sem vejde do cukrovaru. Tak paráda, tak nemusím to sypat nikam na zem, vyšlo to sem všechno. Takže super. Další vlečka tady zpracována v cukrovaru, jo. Ideálně bych tam měl zpracovat všechno, ale ten cukrovar jede strašně pomalu, takže já tam mám tolik toho cukru, toho té cukrové třtiny, že dá třtiny, to také celé cukrové řepy, že to bych tady v tomhletom cukrovaru zpracovával několik let, takže tam zpracuju část a až bude nějaká dobrá cena, tak většinu té řepy prodám, odvozím do výkupu a zasadím si novou řepu, jo, protože techniku na to mám, technika mě stála spoustu peněz, takže
tu řepu raz za čas musím zasadit, aby se mi to prostě ta investice vyplatila. Tak, ale jo, ty ses tady zaseknul, jasně. Tak toho využijem, že mi nikam neodjedeš. Protože já jsem jim vlastně nastavil tady těm, že můžou vysypávat za jízdy. Aha, počkej, já musím zastavit ten, protože... Ne, dobrý, čeká, je blokovaný, jasně. Tak toho využijem a vysypeme tady ty dva kombajny. Teďka, tak. Skočím sem. Jo, ale já když odblokuju Lexiona, tak on odjede, ne? Počkej, proč nesypeš? Proč nesypeš? Jsem nějaký... No, dobře, už to funguje. Jinak jaká je cena sojových bobů? 1800, kámo. Počkej, je to... No fakt, že jo? Tyvo, 1800, tak to je super cena. Tak to budu vozit rovnou do výkupu. 1800, no. Určitě do výkupu. Taková cena, to je fakt topovka. A to... Není zvýšená poptávka. Kdyby teď na to naskočilo modré políčko, tak je to přes dvojku. To by bylo úplně super. Tak. Jinak jo, zapomněl jsem říct, že je, musím zastavit ten Lexion a nikam neodjíždí. Tak, stůj. Tebe pošleme napřed. Jak já jsem vám sliboval timelapse z těch žní, z té sklizně řepky. Mám natočený materiál, ale nestihl jsem ho zeditovat. Takže dal jsem přednost natočením dalšího dílu klasického mluveného s tím, že ten timelapse můžu vlastně vydat a i tady po tomhle dílu nic se jako nestálo tam zásadního, co by nějak, já nevím, co bych prostě měl ukázat před tady tímhle videem. Tyjo, ale ten má tu rouru teda pořádně nízko. No, ten Joskin je o dost vyšší, jak ten návěs červený. Ale vyjde to. Jo, takže ten timelapse budu editovat, až budu mít... Je, zase John Deere má nějaký problém, no, když vždycky s tím modem jsou nějaké problémy. No, to jsou ty stromy tady blbě nasazené hned u okraje pole a to dělá bordel. Nejlepší je si tu úrať obět follow me modem, nebo s follow me modem. Jož s tím, že řídíte ten první kombajn a pak je to všechno v pořádku. Tak, tam je ještě jeden strom dost blízko, tak já zkusím ještě ho popotáhnout za něj. No, tam jich je víc, to asi nepomůže, tak. Tak, ty už mají vysypáno. Tak, a hodem budu muset asi spěchat za tím velkým Lexionem, protože ten už asi taky bude kriticky. 67%. No, to už abych pomalu startoval Tatrovku a jel za ním, protože tady to budu muset celé dokola objíždět tady ten záliv, nebo co to je. Tak jo. Tady vyjedeme z lesa. Jako normálně by, ten, by jsem si s tím Lexionem tady vykosil, prostě ještě je jen taky malinký kousek na to vysypání, jenomže to už nešlo, protože už měl 100% plnost bunkru, nebo prostě už bych s tím mlátit nemohl, takže jsem to musel tady improvizačně takhle nějak udělat. A zase někdo je blokovaný objektem, to zase bude nějaký strom. Určitě to bude nějaký strom, takže se na to podíváme. No jasně, strom, který je vsazený přímo v poli, to mám nejradši, fakt. To i Coolsplay, jo, mimochodem by nepomohl. Jo, ten taky vypočítá okraje pole až za ty stromy, jo. Pokud tam je naseté obilí přímo tady, tak to nepomůže nic. To musíte obět ručně. Já se tady mám problém vytočit.
A je blokován objekt. Děláš si srandu, že zase John Deere je zablokovaný. Je to to možné? Ačko je... Ne, Ačko. Ne, vypadá to, že stojí. Já vidím tam na tom na dvojce jenom jednoho zaměstnance. To je zajímavé. No, hned to zčeknu. Až tady projedu ten kritický úsek. Jo, tady už to bude v pohodě. Tak, ty jeď a já se... Jo, vlastně, no počkej. John Deere se zasek a o něj se zasekl i Lexiont. Hep. Já si budu muset tady prostě udělat trasu. Možná, že ji tu mám, ale já jsem chtěl využít, že mám povolený tenhle mod. Že to bude hezčí. Jo, a teď se zasekne tady o to. Já to radši vezmu do vlastních rukou. Tak, projedu to tady kolem toho stromu. Tak a teď už by neměly být tady žádné stromy a jsou tam ještě. A jsou dost blízko. No tak, tak nic no. Tak já to ještě teda projedu. No, budu to muset ještě projet tady osobně skrz ty stromy, aby jsem nemusel furt mu nějak pomáhat. Jinak ten AI Vehicle Extensions, tam za ty zaměstnance platíte, takže vidíte, že prostě mi to žere prachy. Jo? A myslím, že to žere úplně stejně, jako byste měli zapnutého klasického zaměstnance, co je normálně ve hře. Jo? Že tam cenový rozdíl není. No ale jsem zvědavý, kdy začne pršet, protože jako tady ve hře se to špatně odhaduje, ono to přichází strašně rychle. Furt to vypadá, že je to dobrý, že slunko svítí, je trošku polojasno a během třeba půl hoďky nebo 15 minut se tak nějak zatáhne a začne dýchat. No, takže to je takové no, takové nereálné, se dá říct. Že nevidíte žádnou frontu, přicházet nic a najednou bum a prší. A první kapka a už vám to zakáže sklízet, což v reálu můžete ještě nějakou dobu mlátit, když pokrapuje zlehka dokosit třeba řádek nebo dodělat souvrať, jo, vysypat kombajn, zavřít ho a čekat, až přestane. Když to tady prostě bum, konec, první kapka a nazdar, končíme žně. Já přerušujem žně, tak teď už jeď sám. Já jdu rychle vysypat teda. Tak, jo. No, vypadá to, že už tam čeká na mě, nebo se zase ostrom, že jo? Že se zase ostrom. No, jasně. No jo, tyhle ty tváry polí nejsou vůbec ideální pro tyhle ty mody, co... Nebo celkově pro zaměstnance ve hře, ať už Courseplay, AI Vehicle, Autodrive, Follow Me. Všechny tyhle ty mody. Tady mají trošku problém na těchto polích, ale mě to aspoň baví, je to trošku zajímavější, než aby všechny pole měly tvar čtverce nebo obdélníku. To je celkem nuda. No já vím, že má 80%. Kdyby nebyl blbý a nezasekával se o stromy, tak bych už u něj byl a už bychom to vysypali. Jinak furt přemýšlím, co za druhý kombajn, protože možná si toho John Deere nakonec nechám, jo, protože mě mnohem více štve ten modový Lexion, protože jakoby to jeho chování, jak se zasekává, když ho vysypáváte, ten bugující podval na lištu, tak to je hrůza to. Furt to skáče, už i teď v tom timelapsu bylo vidět, nebo bude vidět, že mi tam ta vlečka postupem doskákala až přímo na cestu, že jsem ji musel odstrčit z cesty, abych vůbec mohl jezdit do síla. To tady je pěkně hustý les, to bych chtělo vykácet, proorát a spojit to tady. Tak, já to asi vezmu teďka zase do vlastních rukou. Tak, vysypu ho.
Tak, vysypeme to. No, to má dlouhou roudu, jako ten by mohl mít úplně v pohodě širší lištu, třeba klidně tady. Nevím, jestli je to kompatibilní, jestli se dá třeba za to zapřáhnout tady tahle lišta třeba, ona je trošku širší, ona má 13,7 a ta jeho má 12,3, jo? Což je zhruba o 1,5 metru je širší, že by v pohodě si myslím, že za tenhle kombajn se dělá, ale asi když už mám kláse, tak chci i klás lištu. Tak ještě ho provedu tady kolem tohohle stromku. A vidím, že tam dál je další stromek, takže nic, tak chvilku si tady zajezdím s kombajnem, mě to nevadí. Tyjo, to jsem byl až tak mimo, jo. Ty vole, to se tak špatně odhaduje. Jo, to je hrůza. No ty stromky budu muset vykácet, co jsou prostě v poli, jo, to je hrůza. To se mi vůbec nelíbí. No, třeba ten, co je přede mnou, tak ten je úplně nejlepší, ne nejlepším místě, no. Ty kráso, tak tohle to jste trošku posrali, ne? Tady mi zasadit stromek přímo do cesty, tyjo. Ještě taky malý, takový blbý prostě. Který je jako fakt blbý vidět. Tak a dál už to bude v pohodě. No dál už to asi bude v pohodě, takže já tě teď zapnu a jdu zkontrolovat ty dva, jak jsou na tom. Jeden má 70. Ale dáme taky 9, ať to odcejpá ta práce. Ten má 60, tak já už popotáhnu do skina, nebo já jim pojedu naproti asi proti směru. Bude asi nejlepší. Jak ještě jsem uvažoval, že bych ještě koupil John Deere tady na tu farmu traktor. Konkrétně 8R-ko. Mně se to 8R-ko strašně líbí, je to fakt nádherný traktor. Dobře se s ním jezdí, je ten pohled z kabiny je prostě perfektní. Je i myslím rychlý, ne, není vlastně, Fendt je rychlejší. No ale je prostě to krásný traktor, takže buď 8R-ko nebo tisícovku Fenda. Si sem ještě pořídím na tu farmu. Je budu mít 3 silné traktory. Fendt 900, Xerion 4000 a Fendt buď 1000 anebo 8R-ko John Deere. Já vím, už tam švíhám. Už tam švíhám. Tak a vypadá to, že je vysypu a pojedu rovnou do výkupu. Když by to chtělo mít naplnění na těch 100%, aby to bylo nejlepší. Abych tam prostě jel s maximálním naložením. Tak, vysun to. Dáme si tam těch 9. Asi si stáhnu ten mod na tempomat, který umožňuje mít, myslím, že až 3 nastavené, přednastavené rychlosti tempomatu, což je fajn. Mně by stačilo i 2. Jedna na třeba tady tohle vysypávání a druhá na jízdu po silnici nebo po poli, prostě maximum. Tak já se vlastně nemusím otáčet, já to vidím, jak rychle to přibývá. A už to přibývá pomalu, takže ten už je vysypaný. Tak počkáme na Lexiona. No 63% to nebude teďka dostat. Moje sojové boby dávají ze všech plodin nejmí, že mají nejmenší výnos. Ale zase mají největší nebo nejvyšší výkupní cenu.
Alespoň na většině mapách, co jsem se tak koukal. Tak pojď. No, ten má problém, že on zase mi bude psát, že ho blokuju. A proto půjde pryč, prostě já už, no vidíte, já jsem od něj minimálně metr. Nestojím mu nijak v cestě a on prostě ne, on nepojede. No, ne, a to už jsem mu udělal obrovský prostor. Takže tenhle ten mod požních půjde pryč. A John Deere si zatím nechám, uvidím, co vymyslím do příštích žní. Jestli si koupím toho Fenda Ideála, nebo stáhnu nějaký jiný mod na Lexiona. Tak máme 83%, to je zase jako škoda s tím odjíždět do výkupu. No. Já bych to ještě nejradši dosypal, takže já teď udělám to, že za něj dám follow me a za chvilku to ještě dosypu. Tak zkontroluju. Jo, tebe popotáhnu teda, ať to pak nemám moc daleko za ním. Možná, že už bude třeba i vysypat. Jo, to jsem tady řídil vlastně já. Už jsem chtěl říct, ty, on objel pěkně ten stromeček. Ne, to jsem tady šoféroval já, takže žádná pochvála nebude. Tak, kombajn je až tam. No, já si myslím, že každou chvíli bude hlásit, že je plný. To mi přijde, jo, ty dva pokosy jsou tak akorát, no, na tu souráť. Možná, tyjo, jeden by i stačil, ale no, ty dva nechám. No, stejně to pole není moje, já z toho tu slámu nepotřebuju, ale ať to nějak prostě vypadá. Tak, 80%, no, jsem čekal, že budem vysypávat tak a já do něj ale vstoupím, abych nastavil, no, teď je nastavené vysypávání při zastavení, to já nechci. Takže Ctrl H, nastavení, vysypávání stání vypnuto, OK. Tak, teď se mi bugla myš, teď mi spadla úplně hra na lištu. Jo, dobrý. Radši si to uložím, jo, ty vole, mám úplně bugnutou myš, dobrý. Pravé tlačítko to spravilo. Tak, pořád je pod mrakem, pořád to neskočilo na ten déšť, takže uvidíme, no, možná to stihnu ještě vymlátit. Aspoň tady tohle pole bych byl rád, kdybych sklidil. Ať můžu už přijmout další zakázku. Protože já mám strach, že to prostě zmizí ty zakázky. Jo, každou chvíli. No teď co uděláš? Zasekneš se nebo to objedeš? Já budu muset asi převzít. Jeď. Ty brio, dobře ty. Tak to jsem ani nečekal, že uděláš. Dobrý, v pohodě. Tak, teď to tu vypnu. Sice už jenom 10% se tam vyjde, to je nic. No ale nepojedu s tím ještě pryč. Tak a já teď vezmu Fenda. Tak, vypnu follow me, vysypu co mají, zase se mi tam již nějak bubla, musím vždycky pravé tlačítko a vypnout kurz play a pak už je to v pohodě. Tak, vysypeme co mají. Prázdný, to asi nevyjde do 100%, myslím si, že 10% nebo 9% tam nemá, ale uvidíme. Nějak ta vlečka už mě nebaví, jo. Moc se mi nelíbí. Hlavně to, jak se tam vykresluje to obilí a celkově všechno, co v té vlečce je, tak se vykresluje, jako by tam nebyla ta nástavba.
O, což se mi vůbec nelíbí. O, že to vypadá, že ta vlečka je tak naplněna z 80%, přitom ve hře už je to 100% a víc už tam nedostanu. O, to se mi nelíbí na té vlečce. Takže ji asi prodám a koupím si nějakou modovou, protože ty, co jsou přímo ve hře, tak jsou nic moc. Takže kouknu se po nějaké pěkné vlečce, co by se hodila. A tady ta je fajná na tu řepu, že má ten vykládací pás, že to není sklápěč, takže to je na to super. A celkově já ty sklápěcí vlečky moc nemusím, protože většina výkupních stanic je zastřešena nějakým způsobem a i síla bývají zastřešená, tady naštěstí ne. A pak je problém, pak to koliduje se stropem a buguje se celá hra potom. Tak a kamže to vezu? Já si dám, tak zapnu si, ať to je fiči samo a koukneme se, kam to vezu. Koperník Food Trading. Jo, tak to vím, kde je. To je to místo, kde prodávám vajíčka, mléko a teď jsem tam byl vysypat ten zbytek řepky, takže to najdu v pohodě. To vím, že to je kousek. To je tady za mostkem doleva, nebo vlastně až za tím druhým mostkem doleva. 47 000 litrů za 1800. No, to bude pěkné. Škoda, že ta cena nebyla, jak jsem měl, asi 1 000 000 litrů té soji. A jsem to tehdy prodával za nějakých 1600 nebo maximálně 1700, myslím, no. Co mi furt chybí za mod v 19, tak to je Mouse Driving Control, nebo jak se to jmenuje. Už podobné mody jsem viděl, nějaké control keyboard a nevím, podobné takové prostě mody, které by měli na to dnes to fungovat. Já jsem se koukal jenom na videa, jak to vypadá, ale z toho jsem nebyl schopen poznat, jestli je to to, co hledám, nebo ne. Zatím jsem to nestahoval, ale někdy, až budu mít čas, tak to někde vyzkouším na nějakém vedlejším saveu, protože tam přidali tolik funkcí, že to je strašně složité ovládání. Ty brďo, za jednu fůru 85 tisíc, to je pěkné. A těch fůr tam ještě pár bude. No ale že možná, že požních, no myslím si, že určitě požních budu mít přes 2 miliony na útratu, protože prodám řepka, ta půjde celá do výkupu, možná, že si nechám si nějakých 50 tisíc litrů jenom pro prasata, kdyby bylo třeba dokrmit, nebo dosypat teda krmivo. Soja, ta půjde celá do výkupu, tam nebudu nechávat nic. Oves, ten taky půjde celý do výkupu, protože ty koně toho sežerou tak málo, že současná zásoba mi vystačí ještě na hodně, hodně dlouho. No, řepu prodám, jestli ta cena bude nějaká rozumná. Jenom s tím, že za zakázku dostanu nějakých 40 tisíc, plus si myslím, že budu brát ještě jiné zakázky. Jo, takže já možná, že až budu dělat další investice, tak budu mít na kontě si myslím něco kolem 3 milionů euro. Což si myslím, že není úplně špatné. Jo, vzhledem k tomu, že mi vlastně ještě produkují prachy cukrovár, bioplynka, mléko, jo, toho mléka už tam mám zase asi 40 000 litrů, což je, když je vykupní cena kolem 1500, jo, já jsem zapomněl odbočit, no, tak to vezmu tady přes mes, to je jedno. Tak a někdo hlasuje, že má 80%, jo, to je ten velký Lexion. Tak. Já ho zajedu vysypat a myslím si, že odvezu do síle ještě pšenici. Nebo možná do výkupu. No teda hovno do výkupu. Musím to odvést tam, kde to chce odvést majitel. Takže to je Koperník Food Trading, že? Jo. Takže v pohodě. Tam to zavezu. Tím zjistím zhruba, kolik ještě fůr bude, aby se zakázka splnila.
Jo, tady tenhle ten záliv, ty jo, nevím, jestli to budu dělat řádky, možná, možná jo, ale to tu bude trošku složité, to pak budu muset asi řídit já. Já určitě si chci s tím kombajnem zajezdit, ale to budu asi jezdit za kamerou, nevím, jestli má cenu. Když tak napište, jestli chcete příští díl ještě z těch žní, anebo už další práce. Jo, pak bude třeba určitě kultivace, vápnění, zase něco určitě na farmě bude jiného než pořád ta sklizeň. Ale já vím, že ta sklizeň je teď aktuální. Tak, já vím, že máš plný zásobník, takže já tě převezmu. Nechci, aby jsme sypali teď za jízdy, protože tady je sama zatáčka, tu je. Tak, a tam se moc nevejde už, bohužel. No, se obávám, že to ani nestihnu otočit. Do výkupu a zpět, no. 64%. To bude zajímavé, jestli to stihnu. Tak, vypneme majáček, zapneme autopilota, tak jeď. Tak a my fičíme teda do výkupu. No, už hlásí F-ko, že má 80%. To by měl být John Deere. Tak já jenom zafičím tady s tímhle do výkupu a pak vysypu ještě John Deere, nebo to už nechám potom za kamerou, asi už to dosklízím. Určitě tady tohle pole asi už ne... Jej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 
a zapomněl jsem je tady. No tady určitě ta řepka, co je levo, tak tuhle zakázku vezmu. Tady vpravo je oves, tak to asi vezmu taky, to je velké pole docela, to bude. No pokud, já asi s tím Xerionem budu plnit ty zakázky, protože je furt lepší tam mít jeden kombajn než dva. No a ty dva budou sklízet tu moji tam soju a no a do ovsa já asi nebudu pouštět, no uvidím, možná že jo. Že Xerion bude na zakázce a ti dva sklidí ten oves. Takže když tak napište, jestli chcete ještě jeden díl ze žní, protože určitě tady mě čeká ještě hodně práce. Tak. Jo, prachy mi to nedává vždycky, když začnu poprvé vysypávat, tak se koukám, jestli mi to náhodou nedává prachy, jestli jsem se nějak neseknu. Ale když to nedává prachy, tak je to správné místo. 17%. Takže ještě minimálně 4x, 5x, 5x ještě pojedu asi, no. S plnou Tatrou. Tak, já to tady nechám. A vysypu ještě ty dva. A ten už má 94, ty prdě. Ten má 100 a ten bude mít 100 za chvíli, tak. Sypeme. No a já už se s váma rozloučím, 50 minut, myslím si, že to stačí, že prostě se proč to natahovat dál. Já vím, že některé to baví, že pohodě, že byste tady chtěli třeba ještě k tomu nějaký timelapse, ale timelapse bude zítra, pravděpodobně to stihnu zeditovat, vyrenderovat, že v pondělí ráno by měl vyjít timelapse z té řepky a nemá cenu dávat timelapse ještě tady z těch dvou polí, ale stejně furt přeskakuju ze stroje do stroje a to potom v tom timelapsu nevypadá hezky. Jo, takže já se s váma rozloučím, takže děkuju, že jste se na dnešní videjko koukali, pokud se vám tady moje žně, nebo jakoby videjko z mých žní líbí, tak dejte like. A pokud váháte, jestli odebírat nebo neodebírat, tak na ten odběr prostě kliknete, o nic nepřijdete a čím víc odběratelů, tím víc to prostě podporuje ten můj kanál. A myslím si, že jak jsem dosáhnul těch 4000, tak nevím, jestli
YouTube změnil nějaký algoritmus, že začal moje videa víc doporučovat, protože celkově na všech videích prostě od té doby úplně brutální nárůsty sledovanosti. Nemyslím si, že by tam byl takový skok v kvalitě, ale prostě úplně jsem za to rád. A proto jsem mohl, nebo od té doby, co začaly ty sklédnutí naskakovat do tady téhleté větší výše, nebo jakoby prostě, když mám na videích více sklédnutí, tak si můžu dovolit snižovat počet reklam na videa. Jo, měl jsem to z začátku co 5 minut, teď to dávám co 7, někdy to dávám co 9 minut, jo, když je to video dlouhé. Někdy tam nechám ty předdefinované reklamy od YouTube s tím, že prostě mám nějaký svůj limit, kolik reklam chci ve videu, a ty, co jsou blízko sebe, tak některé vyškrkám. Je to lepší, protože YouTube tam ty reklamy vkládá do míst, kdy zrovna nemám nějakou větu rozmluvenou, že to tak prostě umí dobře umístit. Takže radši tam nechávám ty, takže se může někdy stát, že reklama je třeba co 3 minuty, ale pak je třeba 12-minutová pauza bez reklamy, jo. Takže se nedivte, ale já se to snažím jakoby omezovat, protože nechci zase jakoby, nedělám to pro to, abych z toho rýžoval prachy, ale jsem rád, že mi to třeba zaplatí premiéru, která stojí nějakých kolik 800 platím měsíčně nebo kolik, tak jsem rád, když aspoň tohle nemusím platit ze svých peněz. A to, že to vydělá něco navíc, to je taky super, jo, že počkej, kde stojí, kud má jet, jo, bude lepší na druhou stranu, jo. No. Takže já už tam ale zajedu za kamerou, takže já se s váma rozloučím. Takže ještě jednou teda děkuju za sledování videa, mějte se krásně a čus.